Farma Domašín SRO hospodaří v oblasti Českomoravské Vysočiny, v obci Domašín a v okolí. Má 500 hektarů zemědělské půdy, z toho 330 hektarů travních porostů. Na travních porostech chová masný dobytek, na orné půdě pěstuje krmivo pro něj, to je jetel trávy, jeteloviny, obilí a kmín. Farma hospodaří v ekologickém režimu a je součástí 4 farem rodiny Šteflových. Velikost půdních bloků se pohybuje od 1 do 25 hektarů, s tím, že přednostně erozně ohrožené pozemky zatravňují nebo pěstují tam jetel trávy. Farma obnovila 3 rybníky, vysazuje stromy, pečuje o remízky a meze v okolí pastvin. Farma Domašín SRO byla zařazena do soutěže Pestrá krajina se stříbrnou medailí.